Nazdárek, zdárek, já jsem Morlox a je tu konečně 20. díl a taky zároveň poslední díl z naší single player první série. A ještě jsem teda si dodělal věci, celkem to šlo rychle, protože jsem už mi pomáhal, co se týče hledání třeba diamantů, protože se stavil taky ten safe a pomohl mi s tím trošku, za to jsem rád. Ale by tady je strašně hodně silverfishek. Ale, takže mám dvě ty poslední perly, co nám chybí. Dále mám tady Look Power 4, Unbreaking a Flame. Ten meč už co jsme měli. Tady mám další kompáčce, co Efficiency 4. A tady už mám Protection, Projectile Protection, Protection, Protection a Feather Falling a Protection. Ty body jsou docela superový. Mám tady plno šípů, co jsem byl na dropování. A tady tu knihu, vy mi asi nebudete věřit, tady tu knihu, je tady je, hej. Dobře, já vím, že ten spawner. Tady tu knihu, což mě celkem překvapilo, že tam je Fire Aspect, Protection a Sharpness v jednom. Takže vlastně se jako můžu dát, na tenhle meč, vlastně, když si dám na ten meč ještě tady tu jednou, nebo prostě na jiný meč tam tady to, tak to je úplně mazec. Což jsem našel tady v takové místnosti se dřevem, nevím, co tady někde vidět. Nevím, co tady někde je. To asi nenajdu zrovna. Já jsem ten portál ztratil zase a ztratil jsem mi vlastně všechny mainpointy. Musel jsem tomu na druhý díl na souřadnice baráčků, protože jsem ho prostě ztratil. Ale já už nebudu držovat. Vrhneme se na draka, máme všechno, i nějaký bloky a tak, a vrhneme se na něj, už jsme to řekli. Že do něj půjdeme hned, takže se na to vrhneme, 3, 2, 1, jde na to. The end, achievement, the end. Jo. Já jsem to musel udělat. Protože jsme byli na plošince, ty brďo, ty jo. To by docela dopadlo blbě, kdyby nás schodil. Se koukal na Minecraft ještě kdysi 8. série, jak se spadnul na plošině. A nemohl se z toho dostat. My když jsme spali, tak máme feather falling, takže je to docela tajt. Tyhle, ten drak je docela drsnej. Je jenom ani přes kostičky. Tak jsme ale tady. Takže jdeme na to, hned se na to vrhneme. Tamhle někde letí. Jsem asi po třetí v endu, což je úplně, já jsem strašně líbí, nevím. Ale jako ne, že jsem úplně moc dobrý střelec. Já si tě vezmu mečem, tyve, mečem by to šlo podle mě rychleji. Že ten meč je docela dost epický. A save teda bude jenom jeden, až zabiju draka, protože technický problém prostě. Ty to zkoušíš, ty endermene, ty vole. Myslím, že jsou důležitý ty endermeni. Jak mi tam jen sporadí, až se mám koukat dolů, až je budu zabíjet, se nebo portovat. Tak. Ten asi nedosáhnu, ten záruk. Je ta jílovací věž další, takže mi napřed sejmem. Ať nemáme potom práci. Když já jsem střelec, no konečně. Jinak doufám, se nám to povede nějak stihnout zabít toho draka. Takže jsem se moc daleko. To už je moc daleko. No tak. No tak, dej to s tím. Střílím tam vůbec na to? Asi ne. OK. Někdo si třeba udělal sněhuláky na ty endermeny. Já to jako nějak moc nepodporuju, nebo... Ne, nepodporuju, to měl blbě. Spíš...
Já ho ignoruju, jako jak vidíte, tak mi to nic nedělá. Protože ty enchanty mě docela šly a dost jsem ten Minecraft hrál poslední dobu, proto vidíte, že jsem to tam docela rychle. Já jsem říkal, že to budu mít tak za měsíc. Ale jak vidíte, já jsem ty věci vlastně měl úplně rychle. Což je úplně superový. Trefím to. Ono jde o tu přesnost, ale zase to štěstí, výborně. Tamhle ještě zarudím, jo. Ach. Tam asi nedostřelím dozadu. OK, tak jdem blíž, já budu blíž, nebudu to zdržovat, protože takhle z dálky je to opravdu o štěstí. Tady já moc nemám, jak vidíte. Wow, co ho zrovna trefil. Je to zrovna vyšší rozstřely. Já jsem si, že double kill. Yes. To bylo docela hustý. Tak kdo tady má ještě zjídlovací věže? Vůbec časy neměřím, protože si myslím, že ten čas je teď úplně napad. Tak já myslím, že už nemá co hýlovat, ne? Jo, tamhle. A je ta svíňácká věc ještě hýluje. Tak, a už se na ní můžeme vyhnout. Myslím, že už nemá žádný věže. Teda aspoň to doufám, takže se... Cože? Která... Tady ta ještě hýluje, pozor. Yes. Teď už tě není bude žádná. Už není možné, aby žádná nějaká hýlovala. No pojď. Ty vole, zase po x letech si zabiju draka, ty jo. Už mi to už nedochází. Teda jakože ještě úplně ne, já myslím, že nemusím, že... Ježmarja. Já jsem zase s tím šípem, to je samozřejmě. Jo. No tak, pojď. Jedna už je zasáhne z toho duchu. A on se nejdíluje, což je to vlastně to úplně nejhranější, že už nemám hýlovací věc žádný. Já si myslím, že jsem úplně strašně nepřesný, jej. No tak jako ono trefí takhle, když takhle krouží všemožně. Když na mě padají ty starý šípy, ty zora. Kdybych ho nabral mečem. To by to ještě možná šlo, protože meč je docela silný na to, na něho. A já si tam vždycky na ní přehodím. Ježišmarja, to ještě bude na dlouho. Yes. Je tam dvakrát to za sebou, si to je výborný. No tak. Jiné další série vůbec nevím, z čeho bude. To chtěl jsem taky, ale taky prostě nerozjedu. Nevím proč. Jako technik vám chci. Samotný nerozjedu. Mám s tím nějaký problémy, tak to se v tom vyzná. Byl bych rád nějakou radu. Jinak ani náfus na opravu ty endermeny. Pojď. Dělej. Yes. Jak Enderman trapku se si postavte sami, protože jako já v tom moc úplně nejsem dobrý. Ender trapce. Já jsem se nevzal ani, takže... dávám soudrodníte na Stronghold, nebo dobré mít to zájem, tak budu soudrodníte na Stronghold. A i to vajíčko se třeba vem tady, já si se takhle natáčím, protože mě to úplně na to. A už nám zbývá jenom kousek, dámy a pánové. Takže úplně se těším. A ani si nepomíním ten jump, opravdu bude to mít asi čerstvý save po zabití draka.
Takže... Kdo si chce ještě třeba zabít, tak si musí stáhnout 10. dílu, no. Což úplně není asi moc lákavý, pro 10. díl moc toho nebylo a všechno by jsem se vlastně schánil od znova. Pojď, ještě kousek. No tak, yes, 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 máme ho tady, máme ho tam. Ty je to tak suprový, je suprový pocit strašně. Wow, dobře jsem draka, ty brděl. A máme 78. level, protože vždycky spadný je tam dolů. Takže já vám děkuji za zhlédnutí i krásně se nám vygeneroval ten portál, vidíte jo. Úplně krásně se nám vygeneroval ten portál. Ten zemi. Já vám tady děkuji za zhlédnutí tohoto videa. Pokud se vám tato série líbila, dejte like. A máme tady poslední achievement. Shrnul bych tuhle sérii jako vydařenou, protože je to vlastně moje první série, která skončila vlastně zabitím draka, respektive ukončením prostě. A i 20 dílů je, myslím, superový číslo. A pokud jste mě sledovali vy minule, tak jste věděli, že jsem měl maximálně 5-6 dílů a potom prostě jsem nenatáčel, protože mi to nebavilo. A tohle je jediná série na mém kanále, která má 20 dílů a ještě skončila takhle výborně zabitím draka. I vlastně co se týče lajků a sledovanosti, je to moje nejlepší série. Je to díky vám, já vám moc děkuju, že mě sledujete, doufám, že je to druhá série, kterou chci trošku ukořenit, možná i tím multiplayerem, že budeme hrát na nějakém serveru. Snad bude taky suprová. Nevím, co bych dal dalšího řekl. Další série, nevím, kdy bude, netuším, pokud máte nějaký nápady, co by mělo být v druhé sérii, tak mi to můžete napsat do komentáru. Pokud chcete ten stárnout save, už právě se zabitým drakem, tak ho máte v popisku videa. Já vám teda děkuji za zhlédnutí, děkuji tohle mým věrným obecenstvem a doufám, že se vám tato série líbila. A mějte se hezky a opět u dalšího Minecraftu se uvidíme. Mějte se a ahoj.